Informaci mám z kulturního domu v Jičíně, kde 13. prosince roku 2005 těsně před Vánoci sehrála divadlo Y své Vinobraní a my jsme mluvili s Martinem Dejdarem a s Jiřím Lábusem, kteří zde také hráli. Jste navštívili Jičín ve svém životě? Než to nevím vůbec. Dokážete spočítat vůbec? Jste tady poprvé, nebo už jste tady někdy v minulosti? Poprvé určitě ne. Byl jsem tady, pamatuju si, že jsem byl někde na věži na náměstí nahoře, ale jako pokolikátý, nebo kdy jsem tady byl naposled, to vám neřeknu, to si nepamatuju. Proč jste se rozhodli udělat Vinobraní v Jičíně trochu netradičně v prosinci, myslím, jako tuto hru? No to byste se měli zeptat tady, proč si nás pozvali na tohle datum, to já opravdu nevím. U nás divadle se ty zájezdy plánují na dost dopředu a do toho my jako členové souboru vůbec nevidíme a nezasahujeme a vůbec o tom v podstatě nic nevíme. Nám se řekne pojedeš, tak jedeme. Jakou roli vy hrajete v této hře? Moje role se jmenuje Franjo Svečak, syn Hinko Svečaka a bratři, delikatesní obchod, ovoce tu i cizozemské, tedy ovocnář. Mohl byste mi prozradit, jste spíš záporná role, nebo spíš kladná a o co v této hře vlastně jde, co vy tam konkrétně jako dílově vytváříte? Kladná nebo záporná? Blbec. Je to blbec takovej, ale ve výsledku v závěru se tak jako projeví jako docela fikaný chytrák. To je stará opereta Oskara Nedbala, že jo? Já nevím, jestli ten příběh někdo zná nebo nezná. Jedná se o klasickou zápletku starší muž, mladá dívka, do toho je svůdník, pak je to potřeštěné, to jsem já, divadelní herečka, o kterou já usiluji, která chce toho druhýho a tak se to všechno jako motá, až se nakonec všichni vemou, no a dobře to dopadne. Vás naši posluchači můžou znát jako moderátora anebo i jako filmového herce. Nejprve se zeptám na otázku z vaší moderátorské činnosti. Vy jste moderoval pořád Ptákoviny kdysi. Zažil jste ve svém životě nějakou ptákovinu, anebo i sám konkrétně jste nějakou neudělal? No ježišmarja, tak ve svém životě no. Ptákoviny tisíce. Tak byste nějakou zveřejnit, nějaká možná zveřejnit? Já nevím, víte co to mě takhle z fleku, to bych o tom taky musel přemýšlet, jako těch věcí takových jako ptákovin se děje dnes a denně X, jo. Na nějakých jsem se pochopitelně taky podílel, který jsme vymýšleli, ale já nevím teď konkrétně, co bych vám, kterou nebo jakou bych vám jako vyprávěl, jo. Toho je opravdu hrozně moc a to takhle jako z fleku se na to dá těžko odpovědět. Ale samozřejmě jo, už to prostředí k tomu svádí, to divadelní a to herecký, takže je to většinou takové věci vznikají někde, když se čeká dlouho na place, nebo když prostě se čeká na něco, není se na co dělat, no, tak se vymyslí nějaká blbost. Někdy to dobře dopadne, někdy se to nezrealizuje, někdy si o tom jenom povídáme, ale samozřejmě takových situací je poměrně dost. A teďka se zeptám na otázku z vaší filmové. Ve filmu Slunce, seno a erotika jste hrál mafiána. Mohl byste nám říct nějakou vtipnou příhodu z natáčení? Jaká byla spolupráce s panem režisérem Zdenkem Troškou a jaké máte vzpomínky zpětné na natáčení? Já shodou okolností, co je velmi zvláštní, tak zrovna včera jsem přišel domů a můj syn se na to díval, jo, Slunce, seno, tak jsem si to opravdu připomněl, což je docela jako zajímavý. Tak víte co, tam jako celý to natáčení je jedna velká historka, o tom se dá vyprávět hrozně moc, už jenom to, že jsme tenkrát jeli do té Itálie natáčet všichni jedním autobusem, ty stařenky z Hoštic a všichni herci a štáb a komplet, tak už to samo o sobě byla prostě obrovská zábava, to bylo někdy v roce 90. Jak říkám, některé ty stařenky nikdy nebyly v životě dál než ve Strakonicích z těch Hoštic, a takže to bylo bezvadný, byla to velká legrace, bylo to opravdu půl roku, nebo já už přesně taky nevím, velmi krátce po revoluci, takže obrovská euforie, všude nás v podstatě nechali tak jako se zavřenýma očima i natáčet, což už by dneska asi těžko prošlo, jen tak jako zadarmo, a že jsme si řekli, no, takže to natáčení bylo skvělé, se Zdenkem se velmi dobře pracuje, to je člověk, který umí vytvořit báječnou atmosféru a dostat z těch lidí to, co potřebuje, jako s ním se dělá opravdu moc prýma a moc dobře, takže já na to mám jenom dobré vzpomínky. Bohužel už spousta těch lidí, kteří v tom hráli, už nežije, což je taky strašná škoda, ale tak to je život. No. Teďka mě napadlo, na konci vlastně téměř než odjedou vlastně zájezd z Hoštic, než odjede
do Čech dostanete facku, jak vlastně unesete členy zájezdu. Ta facka byla skutečná? To je samozřejmě vždycky skutečná. Od Jarky Krečmerový. To od mé kolegyně. V moři jsme stáli a dostal jsem přes hubu. Vy jste byl jednou hostem pořadu Hogofoko, kde vás Štefan Margita a Anna Zagorová pěkně nachytali. Mohl byste našim posluchačům popsat tuto situaci z vaší strany a jaký jste měl tenkrát pocit? No, v pohodě, to člověk veme, no. Jako, když to dopadne takhle dobře, tak jako je to výborný. No, jako, já jsem si na to tuhle vzpomněl. Včera zrovna, protože jsme měli nějaký koncert v Lucerně s Amforou a Hanka tam taky byla. No, tak jako jo, mě tohle to nevadí. Jako, když to není, když ty věci nejsou zlý a nemají toho člověka nějak ponížit nebo urazit a zesměšnit, tak je to úplně. A na závěr, než položím poslední otázku, musím se zeptat, co chystáte do budoucnosti, na čem teďka pracujete? Tak já teď dokončuju seriál poslední sezóna, kde hraju hlavní roli, to je seriál o hokeji, hokejistech a z hokejového prostředí, takže poměrně náročný pro Českou televizi. Takže teď v podstatě nemám moc času na nic jiného, protože až do 22. prosince točím denně a vzhledem k tomu, že se točí hodně v Liberci, ještě každý večer hraju a takhle pendluju vlastně dneska v Číně, zítra v Praze, ve čtvrtek někde v Třebíči, v pátek ještě v Ostravě, takže je to teď hodně časově náročný. A v lednu mě čeká zájezd do Jižní Ameriky s Amforou právě jedeme, takže do Teplíčka. No a ještě v lednu do poslední dokončovačky tady poslední sezóny a pak se těším, že snad si v únoru trochu odpočnu. Když se zeptám, vy jste teďka mluvil o Amfoře. Máte jiný ještě oblíbený sport, kromě fotbalu, protože Amfora je vlastně fotbalový tým, známý osobností? No tak teď pochopitelně hokej. Já jsem vždycky, pro mě na prvním místě byl tenis. Zimní sporty velmi rád lyžuju, takže se těším na sezónu teď lyžařskou. Velmi rád a velmi špatně hraju golf, rád jezdím na kole, takže jako já mám ke sportu velmi blízko a považuji ho za součást své profese, takže jako já a sport jdeme dohromady. A na závěr se zeptám, protože jsme v pohádkovém Jičíně, který je neodmyslitelně spojen s pohádkami pana spisovatele Václava Škvrtka, Romca jsem Lanky a Cipíska. Máte nějaký příběh konkrétně nejoblíbenější, dříve již jmenovaně Trojce, nebo něco od tohoto autora, nebo jestli ne, máte nějakou oblíbenou pohádku z dětství? No tak těch pohádek je víc, u mě to byl Mrazík na prvním místě, no ale Romcajze jsem měl vždycky moc rád, pamatuju si, byla to jedna z mých prvních knížek a nezapomenutelné večerníčky, které mluvil Karel Heiger, tak na ty se dívá i můj syn, ty jsou, myslím si, nesmrtelný, takže na ty se bude dívat ještě moji vnuci určitě. Takže Řáholec a Cipísek, Manka a Nucajs, to je prostě klasika. Mnohokrát děkujeme za rozhovor a přejeme vám do dalších let spoustu krásných rolí filmových i moderátorských a prostě vše nejde do dalších let. Já vám děkuju.